Miloslav Švandrlík Muž pod postelí Přijdu domů a něco mi říká, abych se podíval pod postel. Mrknu tam a vyda. Leží zde muž ve středních letech. Celkem přijatelného zevnějšku. Pane, oslovím ho, nebudu zapírat, že jsem překvapen. Muž se s funěním hrabe ven. Nemáte kartáč? zeptá se. Jsem Saméč Mejří. Podám mu kartáč a upozorním ho, že jim je dlužen odpověď. Jeli muž pod postelí odvětí, tedy jedině kvůli ženě. Nic jiného by mě nedodutilo hledat podobný úkryt. Jak mi vzdělanci říkáme, šerše la femme. To jste tedy vlezl pod špatnou postel, řeknu, neboť jsem již dva roky rozveden. Našel jsem pána pod postelí, zpřetlhal jsem citové jiné svazky s vendulou štinglovou, rozenou hvozdíkovou. Nyní se už nemám s kým rozvést a tudíž jistě chápete, že mi vaše chování připadá krajně pošetilé. Nejde o vaši ženu, praví, ale o mou. Možná, že byste to do mne neřekl, ale jsem chorobně žárlivý. Neznám vaši ženu, dím suše. Možná odvidění v drogerii, ale jinak určitě ne. Jste si tím zcela jist? Provrtá mě rentgenovýma očima. Jmenuji se Klížený a moje žena Jarmila Klížená. Žádnou Klíženou neznám. Řeknu rozhodně. Dvakrát nebo třikrát jsem mluvil s jakousi Jendřiákovou. Pane, přeruší mě, mám své informace. Z důvěryhodných pramenů. Byl jsem upozorněn, že moje žena chodí k vám do bytu. Třeba ani nevíte, že je klížená a považujete ji za Jendřiákovou. Pane klížený, vybuchnu. Sem nechodí ani klížená, ani Jendřijáková. Mám-li se vyjádřit zcela jasně. Tedy sem nechodí vůbec nikdo. Nepřijímám dámských návštěv a nehodlám je přijímat ani v budoucnosti. To vezměte laskavě na vědomí. Tomu nemohu věřit, zavrtí pochybovačně hlavou. Jste zdravý, silný muž a některé ženy jistě přímo přitahujete. Nebo se snad z vás stal misogyn? Je to sice moje věc, pravím, ale když vás to zajímá, nevím, proč bych to tajil. Chodím se slečnou Štětečkovou a navštěvují v jejím bytě. Je to určitě štětečková, vpadne mi do řeči. Třeba se vydává za štětečkovou a ve skutečnosti je klížená. Nesmysl, mávnu rukou. Jsem s ní zaměstnán v jednom podniku a o tom, že se jmenuje štětečková, nepochybuje nikdo z osazenstva závodu. Zřejmě ho to přesvědčilo. Jak to vypadá, řekne. E, Nejspíš jsem se zmílil. E, zbytečně jsem lezl pod vaši postel. Hračte prominout. Nic se nestalo, pane klížený, usměl se. Takové věci se stávají. Tadyhle máte ještě čmejří. Nebudu dále obtěžovat, ukloní se. Velice mě těší, že jsem vás poznal. Nasledanou. Zbohem, pane klížený, Otvírám dveře. A pozdravujte milostivou paní. Je mi z toho všeho do smíchu. Vida, jak směšná sorta jsou tihle žárlivci. Vlezou člověku pod postel jen proto. V tom mě, co si napadne. Zamířím k prádelníku a hrabu se mezi košilemi. Zařvu. Jak to vypadá, vkladní knížka i peníze v hotovosti jsou v tahu. A v tom okamžiku přestávám věřit, že šeršela fam.